V tomto dílu přednášky Vegetace a biotopy Evropy se budeme zabývat stepí a lesostepí. Stepní a lesostepní oblast se nachází na jihu východní Evropy. Táhne se jako zóna na jihu Ukrajiny a na jihu evropské části Ruska, kde zasahuje až po podhůří Kavkazu a na severní část Krymu. Lesostep se nachází na severu od stepní zóny a zasahuje až na hranice mezi Ukrajinou a jihovýchodním Polskem. Lesostep pak dále zasahuje Podunajskou nížinou přes severní Bulharsko a jižní Rumunsko do Panonské pánve, tedy zhruba do oblasti Maďarska a blízkého okolí. Lesostepní zóna zasahuje i na jižní Moravu, prakticky na jižní okraj Brna. Step východní Evropy je součástí obrovského biomu stepí, který zaujímá rozsáhlou část centrální Asie. Na stepy evropské navazují v Kazachstánu a na jižní Sibiři stepy středoasijské a dále potom stepy mongolské, které zasahují až do vnitřního Mongolska, tedy do Číny. Ke stepím řadíme také travinou vegetaci tibetské náhorní plošiny a existují také mediterální stepy, zejména na středním východě a také na přechodu mezi Saharou a mediterální vegetací severní Afriky. Klima stepy a lesostepy se vyznačuje srážkovými maximy v létě a zimními teplotami, které v průměru klesají hluboko pod bod mrazu. Tato série klimadiagramů ukazuje nahoře klimadiagramy severnějších oblastí ještě z jihu lesní zóny. Ve středu jsou klimadiagramy z lesostepní zóny a ve spodní řadě jsou klimadiagramy ze stepní zóny. Levý sloupeček potom ukazuje klimadiagramy více ze západu, zatímco východní sloupeček ukazuje diagramy víc z východu. A lze si povšimnout, že na těch jižních klimadiagramech se projevuje výrazné aridní období v druhé polovině léta a na začátku podzimu. Na druhé straně v lesostepní zóně takové aridní období není, ale to je do značné míry jenom zdánlivé, protože i když srážky mají maximum v létě, tak v létě přicházejí srážky ve formě bouřkových přívalů, které často nezasáknou do půdy, stečou buď do řek, anebo se rychle vypaří a tato voda se k rostlinám do značné míry nedostane. Na těchto klimadiagramech si také můžeme všimnout, že klimadiagramy ze západu, ty vlevo, mají zimní teploty, které neklesají tak výrazně pod bod mrazu, zatímco jak se pohybujeme směrem na východ, tak zimní teploty jsou výrazně nižší než na západě. Hlavním ekologickým faktorem, který určuje existenci stepní vegetace, je sucho. Ve stepní zóně jsou roční úhrny srážek přibližně mezi 350 až 450 mm, zatímco v lesostepní zóně je to zhruba 400 až 500, případně 550 mm srážek za rok. Vedlejšími faktory, které určují, že se někde bude vyskytovat step, jsou silné zimní mrazy, které zahubí dřeviny, zejména v kombinaci s mělkou sněhovou pokrývkou, která je dána tím, že zimní srážky jsou relativně malé. Často sněhová pokrývka nedosahuje ani 20 cm a na pláních východní Evropy je sníh rozfoukáván, protože zůstává v těch hlubokých mrazech ve formě prašanu a hromadí se v terénních sníženinách, zatímco vyvýšeniny zůstávají často bez sněhové pokrývky. Dalším faktorem je pastva velkých herbivorů, jako je antilopa saiga nebo kulan
kůň, stepní svišť a další hlodavci. Ti způsobují, že na mnoha místech, i kdyby tam dřeviny mohly růst, tak pod vlivem pastvy zůstává území bez lesa. Dále se ve stepi vyskytují občasné požáry, které bývají v létě zapáleny bleskem, který často přichází s bouřkou bez deště. Tyto požáry se ve stepi rychle šíří, což je dáno tím, že v létě se hromadí na stepi stařina z uschlé trávy a bylin. No a konečně dalším faktorem, který umožňuje výskyt stepy na úkor lesa, jsou těžké půdy. Těžké půdy tvořené jemnými částicemi, které byly v minulosti zejména na jih a jihovýchod stepní zóny přeneseny větrem. A na tyto velmi jemnozrné půdy vytvořené na spraši se váže stepní vegetace proto, že do nich obtížně zasakuje voda a zůstávají proto suché. Zonálními půdami stepní a lesostepní oblasti jsou černozemě. Ty vznikají na hlubokých substrátech, většinou na vápnitých spraších, které jsou ve stepní zóně široce rozšířeny. Černozemě se vyznačují existencí pouze dvou horizontů. Je to A horizont, který je velmi hluboký a má tmavou až černou barvu, a C horizont, což je matečná hornina, zpravidla spraš, nebo nějaký měkký vápnitý sediment. Hluboký humusový horizont se u černozemí vyvíjí proto, že je zde kvůli stepnímu klimatu přerušena aktivita půdních dekompozitorů v suchém létě a v chladné zimě. A proto zde zůstává relativně vysoký obsah humusu. Ten humusový horizont může být na severu stepní zóny nebo v lesostepní zóně hluboký až 170 cm, na jihu je mělčí, dosahuje jen kolem 50 cm, a to proto, že na jihu je menší produktivita vegetace a tudíž se ta půda, její humusový horizont nevyvíjí tak mohutně. Ta černá barva černozemě je způsobena částečně přítomností humusu, částečně může být způsobena uhlíky, které tam vznikají kvůli pravidelně se opakujícím požárům. V jižní části stepní zóny, v oblastech, které už mají stepní vegetaci málo produktivní, se vyvíjí další zonální typ půd, a to jsou takzvané kaštanové půdy, které jsou světlejší než černozemě a vznikají, mají méně humusu právě proto, že produktivita stepní vegetace na jihu je menší než na severu. Půdy ve stepi, zejména v lesostepní zóně a v severní části stepní zóny, jsou velmi úrodné a proto byly rozsáhlé plochy stepy, které se v Rusku označují jako celiny, rozorány a přeměněny na ornou půdu. V současné době na černozemních půdách je převážně orná půda a stepní vegetace se vyskytuje v jižní části Ukrajiny a v jižní části Ruska jen místy v chráněných územích anebo na svazích, které nejsou vhodné pro zemědělství. Hlavní životní formou rostlin stepy jsou hemikryptofyty. Jednak vytrvalé trávy, jednak vytrvalé širokolisté byliny. Strav jsou nejtypičtější zástupci rodů kavil, stypa a kostřava, festuka. Ale vyskytují se také další rody jako helictotrichon, agropyron, elimus, poa, keléria nebo fleum.
Mnohé ze stepních trav mají úzké svinuté listy, což je adaptace na vyschnutí, jako je tady vidět ta skleromorfní stavba na průřezu listem kavilu vláskovitého z typa kapiláta. Vytrvalé byliny jsou více zastoupeny spíš v severnějších stepích a v lesostepní zóně, kde je vlhčej, zatímco směrem na jih převládají spíš trávy. U bylin je vyvinuta speciální strategie šíření, která se označuje jako stepní běžci, kdy odumírá celá nadzemní část rostliny v době po odkvětu a po dozrání plodů a tato rostlina se potom koulí hnána větrem po stepy a rozšiřuje semena. Vzhledem k tomu, že letní období je ve stepi velmi suché, tak velká část stepních rostlin svůj životní cyklus z velké části realizuje na jaře, kdy je k dispozici dostatek vlhkosti, která se ještě nevypařuje. Jednou ze strategií je strategie jarních efemerodních geofytů, jako jsou krokusy, eremorusy, tulipány a podobně, kdy rostliny využívají tady tohleto krátké období a na začátku léta už jim nadzemní část odumírá a přežívají do další vegetační sezóny ve formě podzemních orgánů, jako jsou cibule, případně hlízy. Jiná strategie je strategie jednoletek efemerních terofytů, jako jsou arenária nebo jednoleté, případně ozimé druhy rodu bromus a podobně. Ty přezimují ve formě semen, buď přezimují nebo přečkávají suché letní období a klíčí buď na podzim nebo na jaře a rozvíjejí se potom na jaře, kdy zase odumírají, vytvářejí semena a tento cyklus se opakuje. Step se vyskytovala ve střední Evropě v době pozdního pleistocénu, čili v době ledové, kdy zde byla široce rozšířena. Panovaly zde tehdy totiž podmínky suché a chladné, což je kombinace, která stepy vyhovuje. Step nepotřebuje teplo, step je determinována hlavně suchem, které tady v době ledové bylo. To sucho bylo způsobeno tím, že zde nefungoval přísun srážek s frontami od Atlantiku, protože Atlantik byl částečně odblokován kontinentálními ledovci a částečně nefungoval golfský proud, čili nebyl tak velký výpar. A proto v suších a nížinných oblastech se zde vyskytovala chladná step, zatímco na vrchovinách se vyskytovala tundra a tundrová a stepní vegetace zde v té době pravděpodobně koexistovaly, vyskytovaly se vedle sebe a hraničily na sebe, i když v horách i v poslední době ledové se vyskytovaly lesy. Podobná situace, jaká byla ve střední Evropě v poslední době ledové, dnes existuje v horách centrální Asie, zejména v horách jižní Sibiře, jako je třeba pohoří Altaj. V horských kotlinách Altaje existují rozsáhlé stepy, které směrem na horské svahy přecházejí do boreálních lesostepí, ve kterých travina a vegetace se stejnými druhy, jako se vyskytují u nás, například z typa kapiláta nebo festuka valeziaka, přechází přímo do lesů tvořených modřínem, limbou, případně smrkem, tedy buď stejnými nebo příbuznými druhy k těm, které se u nás vyskytovaly v době ledové.
Step a lesostep je zonální vegetace, která se dělí do několika podzón. Na severu se vyskytuje lesostep. Ta se táhne od východního okraje Karpat přes střední část Ukrajiny až po jižní Ural a potom dál na Sibiř. V lesostepi se její stepní složka označuje jako stepní louky nebo luční stepy, které vytvářejí mozaiku s opadavými listnatými lesy, doubravami a smíšenými lesy. Na jih od lesostepy se vyskytují už typické stepy, které na severu jsou druhově bohaté a tvoří je směs travin a bylin. Dále na jih je další podzóna, stále travino-bylinné stepy se zastoupením bylin, ale nejsou už tak druhově bohaté. A potom na jihu se vyskytují druhově chudé kavilové stepy. Tyto zasahují prakticky až úplně k Černému moři. No a potom směrem dále na jihovýchod přecházejí ty chudé stepy až do polopouštních pelínkových stepí, kdy některé druhy pelínků a dalších rostlin z čeledi Chenopodiace a dalších jsou polokeře nebo keříky a ty potom postupně na severním pobřeží Kaspického moře přecházejí do polopouští, kde už převládají keříky. Směrem do hor, jako jsou Krymské hory nebo Kavkaz, je potom tato zonace obrácená, kdy směrem do hor rostou srážky a díky tomu jsou tam příznivější poměry pro výskyt bylin a pro větší druhovou diverzitu. Stepní složka lesostepy je tvořena stepními loukami nebo lučními stepmi, které z hlediska fytocenologické klasifikace řadíme do třídy Festuco Bromatea a řádu Brachypodietalia pinnati, což je stejný řád, do kterého patří třeba středoevropské širokolisté suché trávníky, například do svazu Cirzio Brachypodion pinnati, který pravděpodobně zasahuje i do stepní zóny Ukrajiny. Pro tyto luční stepy nebo stepní louky jsou typické kavily. Často se uplatňuje stipa tyrza, což je nejvíc mezofilní druh kavilu, a dále se zde vyskytují třeba stipa penáta, stipa kapiláta, kostřavy, jako je Festuca rupicola a Festuca valesiaca a další druhy trav. Hojně jsou zde zastoupeny různé dvouděložné rostliny, jako je třeba Echium maculatum, Filipendula vulgaris, Salvia pratensis a další. Na tomto obrázku vidíme luční step v lesostepní zóně na západní Ukrajině ve Lvovské oblasti, kde se vyskytuje hadinec Echium maculatum, hadinec červený, spolu s šalvějí luční Salvia pratensis a s ovsířem stepním Helictotrichon desertorum. I když Ukrajina a jižní část Ruska je oblast mírně zvlněná nebo rovinatá, tak přesto se někde vyskytují skalnaté svahy, zejména třeba na svazích říčních údolí. A na skalních výchozech se zde nacházejí skalní stepy, ve kterých mají větší zastoupení druhy rodů, jako je sedum, timus nebo teukrium. Na tomto obrázku z jižního Uralu vidíme skalní výchoz s druhem sedum hybridum.
Kromě suchých stepních trávníků jsou pro lesostepní a vlastně i stepní zónu charakteristické porosty nízkých stepních křovin. Ty se někdy v geobotanické literatuře označují jako opušky z ruského slova, které znamená okraje lesa, na kterých se tyto křoviny často vyskytují. Mohou se vyskytovat ale i úplně mimo les, například na místech, kde je nějaká terénní sníženina, která je vlhčí než okolní step, případně kde se v zimě akumuluje větší množství sněhu a díky tomu je tam nejen větší vlhko na jaře, ale také v zimě je tam ochrana proti mrazivému podnebí. Typickými druhy těchto nízkých křovin jsou například višeň křovitá, Prunus fruticosa, nebo mandloň nízká, Prunus tenella. A vyskytují se zde také různé druhy rodu Spirea, případně Karagána. Z hlediska syntaxonomického tato vegetace patří do svazu Prunion fruticosa. Na jih od lesostepní zóny, už v pravé stepní zóně, se na severu vyskytují stále ještě relativně druhově bohaté travinobylinné stepy. V nich převládají kavily, jako je stipa ukrajinika, stipa zaleský, anebo menší, gracilnější druh kavilu, stipa lessingiana, spolu s kostřavami, jako je festuka valesiaka. Velmi nápadné jsou zde dva druhy šalvějí, Salvia austriaca, která kvete bíle, a Salvia nutans, která má nicí, tedy převislá květenství a kvete fialově. Ještě dále směrem na jih dochází potom k postupnému ochuzování druhového složení stepí a v blízkosti Černého moře potom už se vyskytují jen druhově dosti chudé kavilové stepy. V nich dominuje většinou stipa ukrajinika nebo stipa lessingiana spolu s dalšími druhy trav a druhů bylin je zde relativně málo. Rozsáhlé plochy zonálních stepí, takzvané celiny, byly v minulosti rozorány a přeměněny na ornou půdu. V nížinné oblasti jižní Ukrajiny a Ruska však existuje řada prehistorických mohyl, které zde po sobě zanechaly kočovné národy. Tyto mohyly rozorány nebyly a právě na nich jsou dnes refugia stepní vegetace uprostřed jinak zemědělské krajiny. Podél vodních toků, zejména na východní straně velkých řek, jako je Dněpr nebo Don, se často vyskytují akumulace písků. A na těchto píscích se vyskytuje speciální druh stepy, takzvané písečné stepy. Dominantou písečné stepy je často kavil písečný z typa borystenika a úzkolistá trsnatá kostřava festuka beckeri. Tato vegetace patří do řádu Festucetalia vaginatae, který se někdy řadí do třídy Kelleriocorineforetea, někdy do třídy Festucobrometea a někdy do samostatné třídy Festucetea vaginatae. Směrem na jihovýchod ke Kaspickému moři postupně chudé kavilové stepy přecházejí do polopouštních pelínkových stepí, které jsou charakteristické zastoupením keříků a polokeřů společně s travami. Velmi typickým druhem je Bassia prostrata, která se vyskytuje společně s polopouštními druhy kavilů, jako je stipa lessingiana nebo stipa sareptana. Spolu s nimi se v této vegetaci vyskytuje několik druhů
pelíníků, které jsou na bázi dřevnaté. Pro tuto vegetaci byl vymezen samostatný řád Tanaceto achillaefolii z Tibetalia lessingiane v rámci třídy Festuco bromatea. V oblasti kolem severního Kaspického moře pak stepy definitivně přecházejí do polopouští. Polopouště se vyznačují ústupem travin, vyskytují se jen některé druhy, jako je třeba kavil z typa sareptána, a místo travin a bylin převažují polokeře a keříky. Z nich mají významné zastoupení druhy z čeledi Chenopodiace, respektive Amarantáce, jako je například Anabasis, Bassia prostrata, Camphorosma monspeliaca, Krašeninikovia ceratoides nebo různé druhy rodu Salsola. A hojně jsou zastoupené také pelínky. Podle jednoho z typických pelíníků Artemisia lerchiana se jmenuje třída této polopouštní vegetace Artemisia lerchiana. Na tomto obrázku z Kazachstánu je vidět takzvaná pouštní dlažba, kdy vzhledem k tomu, že na těch rozsáhlých pláních často fouká silný vítr a vegetace nespevňuje půdu, tak vítr odnáší jemné částice půdy a co tam postupně zbyde, jsou drobné kamínky. Tyto kamínky samozřejmě potom kryjí nižší části půdy, ve kterých už se jemnozem vyskytuje, tedy pouštní druhy mohou v podstatě svými kořeny být v jemnozemi, ale na povrchu půdy jsou kamínky. Ve stepní zóně se nevyskytuje jen vegetace suchých stepních trávníků. Často se zde vyvíjejí slané půdy, na kterých je potom zastoupena slanomilná, čili halofilní vegetace. Ty slané půdy se ve stepi vyvíjejí dosti často z toho důvodu, že výpar z půdy převažuje nad zásakem vody do půdy. A proto v půdě převažuje pohyb vody směrem vzhůru a ta voda má v sobě lehce rozpustné soli, které potom se dostávají na půdní povrch nebo těsně pod půdní povrch. Existuje několik typů slaných půd. Jedním z nich jsou solončaky, to jsou dvouhorizontové půdy, které se vytvářejí spíš ve sníženinách, v komplexech slanisk, kde na jaře nebo v předjaří dochází k přeplavení vodou. Potom postupně ta voda vysychá a na půdním povrchu vznikají povrchové výkvěty solí, které se tam dostaly kapilárním zdvihem z půdy a když se voda vypaří, tak sůl zůstává na půdním povrchu a vytváří zde bílé skvrny, jako je vidět na tomto obrázku. Dalším typem slaných půd jsou takzvané slance, někdy označované jako solonce. To jsou tříhorizontové půdy, které se naopak tvoří spíš na vyvýšenějších partiích slanisk, kde kapilární zdvih není natolik silný, aby vynesl vodu úplně na půdní povrch. Proto se soli ukládají několik centimetrů pod povrchem, kde se vytváří speciální horizont s větší koncentrací solí. To je B-horizont slanců, který je velmi tvrdý. Třetím typem půd vyvíjejících se na slaniscích jsou solodě. Ty vznikají v bezotokých pánvích, kde voda stagnuje dlouho do léta. Tyto pánve ve stepní zóně se označují jako pody. A kvůli tomu se sodné jonty vyluhují a jsou nahrazeny jonty vodíku.
Na slaných půdách se vyvíjejí různé typy slanomilné vegetace se specializovanými druhy pelíníků, jako je Artemisia santonicum, s různými druhy z čeledi amarantáce, jako je Camphorosma annua, kafranka roční, případně s různými travami, jako jsou druhy rodu Puccinellia. Tato vegetace patří převážně do třídy Festuco Puccinelliatea. Evropská stepní vegetace pokračuje směrem na východ na jihozápadní Sibiř. Na této staré mapě z učebnice ruského geobotanika Aljechina je vidět, že jednotlivé zóny, tady ta světle žlutá, to je lesostepní zóna, tak zasahují z Evropy přes jižní Ural až na jižní Sibiř. Pod ní je potom stepní zóna, která se také táhne vlastně od Černého moře až na západní Sibiř. No a tyto souvislé zóny končí na předhůří pohoří Altaj, případně nižších pohoří na sever od Altaje, jako je Kuzněcký Alatau. Místy se vyskytují ještě třeba v Minusinské kotlině a v dalších kotlinách dál, ale zde v oblasti Altaje na jižní Sibiři končí zóna tzv. Eurosibirských stepí. Evropské a sibirské stepy jsou si velmi podobné i druhovým složením. Tady jsou příklady dvou areálových map dvou stepních druhů, Orchis militaris, vstavač vojenský, a Phlomis tuberosa, sápa hlíznatá. Orchis militaris je hojně rozšířen i v západní části Evropy a zasahuje přes jižní Sibiř právě do toho podhůří Altaje a Arelu má izolovanou ještě v okolí jezera Bajkal. Phlomis tuberosa, ta má západní okraj areálu na jižní Moravě a zasahuje přes Panonii, přes oblast Maďarska a Valašskou nížinu na jižní Ukrajinu, jižní Rusko a zase zasahuje tady do té oblasti Altajské a do okolí jezera Bajkal. Podobné areály má řada druhů stepních rostlin. Vzhledem k velké floristické podobnosti jsou stepy Evropy a jihozápadní Sibiře řazeny do jedné fytocenologické třídy Festuco Bromethea. Naproti tomu stepy, které se vyskytují dále na východ, na mongolské straně pohoří Altaj a dále potom v Mandžusku, se řadí do samostatné třídy středoasijské stepní vegetace, která se nazývá Cleistogenetea squarrosae. Ta je také floristicky relativně jednotná a je tvořená řadou druhů, které mají právě středoasijské areály s centrem v Mongolsku nebo v severní Číně. Směrem na sever a západ step přechází přes zónu lesostepy postupně do nemorální zóny, tedy do zóny biomu opadavého listnatého lesa. Lesostep se vyskytuje ještě v Podunají, v pohoří Dobrudža na hranici mezi Rumunskem a Bulharskem, ve Valašské nížině a ve Velké Uherské nížině, čili v maďarském Alföldu a na jeho okrajích. Tato oblast lesostepy má vlhčí klima, než je klima stepní. Srážek je tam přes 400 mm, za rok někde i víc než 500 mm. A vzhledem k tomu je v lesostepy větší primární produkce. Také půdy černozemně jsou hlubší a bohaté humusem, což je právě důsledek větší primární produktivity tamní vegetace. Lesostep můžeme chápat jako velkoplošnou ekotonální mozaiku lesa a stepy.
kdy se v krajině les a step postupně střídají. Les se často vyskytuje na místech, která jsou vlhčí, třeba v různých terénních sníženinách, na severních svazích, zatímco step se vyskytuje na jižních svazích nebo na vrcholech kopců. Důležité také je, jaká je kde vyvinuta půda nebo jaký je kde půdotvorný substrát. A v oblasti lesostepy platí, že les proniká na hrubozemnějších půdách, daleko na jih, třeba na půdách, které mají větší podíl písku. Zatímco step se vyskytuje hlavně na jemnozrnějších půdách a tam, kde je třeba jemná sprašť, tak step proniká relativně dále na sever, protože na těch jemných půdách nedochází k zasakování vody v létě a i když třeba prší, tak voda steče a do půdy, která je kompaktní, tvořená jemnými částicemi, se nedostane. V lesostepní zóně se uplatňují takzvané luční stepy, případně stepní louky a ty jsou často druhově velmi bohaté. Skupiny stromů nebo keřů se vyskytují už ve stepní zóně ve speciálních podmínkách, jako jsou třeba svahy nad vodními toky. Ty se označují v ruské geobotanické literatuře jako bajraky, kdy v podstatě krajina je tvořena nějakou sprašovou plošinou, která je místy přerušována mírným údolím vodního toku a na svazích tohoto toku se vyskytují lesíky, jako je vidět na tomto obrázku. Na té plošině, která se označuje jako plakor, se vyskytují sníženiny. Ty sníženiny jsou často bezodtoké, protože jestli je krajina úplně rovná, tak tam nedochází k odtoku vody a po srážkách se voda vždycky hromadí v místě, kde je oproti okolí terén o něco málo nižší. A v těchto místech se potom vyskytují malé lesíky, tvořené třeba břízou nebo osikou, případně i dalšími dřevinami. Těmto lesíkům se v ruské a ukrajinské literatuře říká kolky, kolkové lesy. Větší vodní toky, zvlášť ty, které pravidelně nevysychají, jsou doprovázeny galeriovými lesy, tedy lesy, které lemují ten tok jako jakási galerie. Často na východním okraji těchto toků dochází k akumulaci písku, které byly vyfoukány z koryta těchto toků zřejmě většinou v pleistocénu nebo ještě dříve. A na těchto píscích se vyskytují borovice, borovice lesní, Pinus silvestris. Když ta písčina přechází postupně do hlinité půdy z prašové terasy, tak se borovice mísí s listnatými dřevinami, zejména duby. V bezprostředním okolí v nivě řeky se vyskytují lužní lesy, ve kterých je zastoupen dub a další opadavé listnaté dřeviny a na svazích nad těmito toky, zejména na jižně orientovaných svazích, se vyskytují teplomilné doubravy, zatímco na severně orientovaných svazích, případně v různých bočních roklích, se vyskytují i mezofilní lesy. V zóně druhově chudých kavilových stepí nebo travinobylinných stepích se vyskytují křoviny často v podech, a zde nacházíme nízké nebo středně vysoké křoviny. Z nízkých křovin třeba Caragana frutex nebo Prunus fruticosa, Prunus tenella, Rosa gallica nebo Spira crenifolia. Z vyšších křovin je zastoupena například Prunus spinosa.
Dále na severu, v zóně druhově bohatých travinobylinných stepí, se v podech kromě keřů objevují už také stromy, jako je třeba Malus silvestris nebo Pyrus communis, případně Populus tremula, Quercus robur, Ulmus minor a další. No a v zóně lesostepy už se vyskytují doubravy, případně smíšené doubravy v mozaice se stepní vegetací a v krajině podle toho, jestli je suší nebo vlhčí, se vyskytuje přibližně stejná plocha stepy a lesa. Ve zvlněných krajinách má lesostep formu takzvané horské lesostepy nebo expoziční lesostepy. Expoziční lesostep je termín používaný v ruské geobotanické literatuře, který znamená, že podle expozice, čili orientace svahu k jihu nebo k severu, se na svahu bude vyskytovat buď step na jižních svazích, nebo les na severních svazích. Mezi lesem a stepí je velmi často ostrá hranice, která prochází po hřbetu svahu. Lesní složka lesostepy je tvořena dvěma základními typy lesů. Jednak jsou to doubravy, čisté doubravy, a jednak smíšené doubravy. Ty čisté doubravy odpovídají teplomilným doubravám kontinentálním svazu Aceritataricí quercion, případně příbuzným svazům, které byly popsány z území Ukrajiny a Ruska. V těchto lesích dominuje dub letní, Quercus robur. Pouze na západní Ukrajině se mísí s Quercus petrea a Quercus pubescens. Tyto dva druhy ale potom nezasahují dál na východ, na rozdíl od dubu letního, který sahá až na jižní Ural. V těchto doubravách je příměs nižších stromů, jako je Acer campestre, Ulmus minor a další. A hojně je vyvinuto keřové patro, ve kterém je zastoupen Acer tataricum, javor tatarský, ale také další druhy, jako je Cornus sanguinea, Corylus avellana, případně brsleny Eonimus europaeus a Eonimus verrucosus. Pokud je o bylinné patro, tak to je často druhově velmi bohaté. Je tvořeno jednak evropskými druhy. Na západě Ukrajiny nebo potom dál v Rumunsku, Bulharsku přistupují také submediterální druhy. A zejména na východě, kolem jižního Uralu, jsou hojnější druhy jihosibirské. Hodně z těchto druhů můžeme označit jako takzvané lesostepní druhy, což jsou rostliny, které se vyskytují jak v těchto světlých lesích, tak mimo les v lučních stepích nebo na stepních loukách. K ním patří třeba Brachypodium pinnatum, Carex montana, Betonica officinalis, Inula salicina, Ceratula tinctoria a další. To jsou právě druhy, které najdeme i mimo les. Druhým hlavním typem zonálních lesů v lesostepi jsou takzvané smíšené doubravy. Ty odpovídají svazu Carpinium betuli v širokém slova smyslu, ale Habr nezasahuje daleko na východ v lesostepi, proto jsou to v uvozovkách dubohabřiny bez habru. Tyto smíšené doubravy zasahují do lesostepy ze severněji položených oblastí. Dominantními druhy stromů jsou Quercus robur a ušlechtilé listnáče, jako je Tilia cordata, Acer campestre a Acer platanoides, Fraxinus excelsior a Ulmus glabra. Tyto smíšené doubravy tak odpovídají lesům
které se vyskytovaly také ve střední Evropě v klimatickém optimu holocénu, tedy v době před imigrací buku a habru. V podrostu těchto lesů, které jsou daleko stínější než čisté doubravy, se vyskytují zase keře, jako je Acer tataricum, Cornus sanguinea, Crategus monogyna a brsleny Eonymus europaeus a Eonymus verrucosus. V bylinném patře převažují mezofilní lesní hájové druhy, druhy, které se u nás vyskytují v dubohabřinách. Ve východní Evropě ale mnohem hojnější v lesích bršlice kozí noha, Egopodium podagraria. No a z dalších druhů zde můžeme zastihnout třeba Azarum europaeum, Carex pilosa, Galium odoratum, Latyrus vernus, Mercurialis perennis nebo Pulmonaria obscura. Na písčitých pláních na východ od větších řek se vyskytují bory s dominantní borovicí lesní, Pinus silvestris. V raném postglaciálu byly tyto bory zonálním typem lesní vegetace, ale později ustoupily kvůli konkurenci listnatých dřevin. Dnes se vyskytují pouze jako azonální vegetace právě na písčitých půdách. V různých oblastech je v půdách zastoupeno různé množství písku a hlinitých částic a tomu také odpovídá složení lesů. Na chudých fluvioglaciálních píscích se vyskytují čisté borové lesy. A potom na půdách, kde je větší příměs hlinitých částic, tak postupně přibývá dub. Těmto typům lesa se v ukrajinské literatuře říká subor. No a potom tam, kde už převládají listnaté dřeviny, třeba smíšené borové doubravy s jilmy, javory na západě Ukrajiny také s habrem, tak tyto lesy se označují jako sugrut nebo suhrut. Případně tam, kde už borovice úplně chybí, na lesních hlinitých půdách na spraši, tak se vyvíjejí smíšené doubravy, které se v téhle lesnické terminologii označují jako grut nebo hrut. Na jižní Ural zasahuje také zvláštní typ jihosibirských lesů, které jsou tvořeny dominantními břízou, případně osikou, místy také borovicí lesní Pinus silvestris. To jsou lesy, které se vyvíjí mimo areál širokolistých listnatých dřevin, které jsou konkurenčně silnější. Areál dubu letního, stejně tak jako javoru mléče, jako jilmu, končí na jižním Uralu. Areál jasanu končí směrem na východ už u řeky Volhy a areál lípy srdčité zasahuje na Ural a Ural trošku přesahuje, ale na západní Sibiře už lípa není nijak hojná nebo častá dřevina. V těchto podmínkách, kde tyto stinné druhy dřevin se nevyskytují, tak převládají právě druhy, které propouštějí přes stromové patro hodně světla, břízy, borovice, osika. A v podrostu takových lesů se vyvíjí druhově velmi bohaté bylinné patro, které je v podstatě tvořeno druhy lučních stepí, stepních luk v kombinaci s lesními druhy. Tyto lesy jsou druhově velmi bohaté, patří k jedním z nejbohatších lesů v mimotropické Eurázii. Označují se jako lesy hemiboreální, v ruské geobotanické literatuře také jako subtajga a z fytocenologického hlediska byly zařazeny do samostatné třídy
zvané Brachypodia pinnati, Betulaceae a Pendulae. V lesostepní zóně se také vyskytují mezické a vlhké louky. Ty se nacházejí na dně údolí, někdy údolí, která byla kdysi vyhloubená potokem, ale v současné době se do nich voda dostává jenom po větších srážkách. Tato údolí se označují někdy jako suchodoly. A na jejich dně se vyskytuje i vegetace vlhkých luk řádu Molinietalia, které jsou podobné našemu svazu Deschampsion cespitose, čili kontinentální louky se spoustou bylin, některými výrazně širokolistými. Tyto louky se vyznačují tím, že na jaře mají k dispozici hodně vody, ale v létě tolerují výrazné vyschnutí a pokles hladiny hluboko pod půdní povrch. V rozsáhlých souvislých nížinách východní Evropy je lesostep vyvinutá jako zonální vegetace. Tato formace ale zasahuje také do severní části Balkánského poloostrova a do střední Evropy, kam zasahuje jednak do oblasti Podunají, do Valašské nížiny v severním Bulharsku a jižním Rumunsku a potom do Panonské oblasti, čili do takzvané Panonské neboli Karpatské pánve, do oblasti Maďarska, ale také severního Srbska, Vojvodiny, do rumunské Transylvánie, do východního Rakouska a na jižní Moravu. A potom izolovaná oblast lesostepy se také nachází ve středních a severních Čechách a dále malá taková oblast ve východním Německu v oblasti kolem města Halle. Z hlediska fytogeografického někdy rozlišujeme oblast pontickou, oblast stepí blízko Černého moře, a oblast sarmatskou, což je oblast na sever od Karpat, kam lesostep také zasahuje do nejvýchodnější nebo nejjihovýchodnější části Polska. Čili rozlišujeme lesostep sarmatskou na sever od Karpat a lesostep panonskou na jih od Karpat. Lesostepní oblast Valašské a Velké Uherské nížiny se poněkud liší od podmínek v ukrajinské lesostepy. Srážky jsou zde o něco vyšší, přesahují 500 mm a je zde delší léto a v zimě kratší období s mrazem. Jsou zde také méně výrazné teplotní extrémy, zejména v zimě. Zimy jsou mírnější než na Ukrajině nebo v Rusku. Čili celý ráz makroklimatu je o něco více oceanický a o něco více submediterální než ve východní Evropě. Díky těmto příznivým podmínkám v půdě dochází k intenzivnější mineralizaci, protože aktivita půdních dekompozitorů není přerušena na tak dlouho jako v kontinentálních oblastech na východě. A z toho důvodu taky a horizont černozemí má méně humusu. Uvádí se, že v těchto oblastech má jen asi 3 až 6% humusu oproti 8 až 13% v ukrajinských černozemích. Někdy proto mluvíme o takzvané degradované černozemi jako klimazonálním půdním typu Valašské a Velké Uherské nížiny. Potenciální přirozená vegetace Valašské a Velké Uherské nížiny je tvořena různými vegetačními typy v závislosti na stanovištích. Na sprašových tabulích se vyskytují rozvolněné teplomilné doubravy s
svazu Acery Tataricí Kvercion, které jsou podobné doubravám lesostepní zóny na Ukrajině. Vyskytuje se zde ale víc balkánských nebo submediteránních druhů. Mezi nimi třeba dub cer, Quercus ceris, který se zde vyskytuje spolu s ostatními druhy dubů, jako je Quercus pubescens, Petrea a Robur. Stejně jako na Ukrajině se zde vyskytuje Acer campestre a Acer tataricum. Nacházíme zde submediterální druh Carpinus orientalis, dále břek Sorbus torminalis a častý je balkánský druh lípy Tilia tomentosa. Na jižních svazích v těchto oblastech se často nachází stepní bezlesí, a to v komplexu s různými typy doubrav, zejména tedy teplomilnými šípákovými doubravami. Na hlinitých stanovištích, jako jsou svahová úpatí, případně na severních svazích, se vyskytují mezofilní druhy lesů, zejména svazu Carpinion betulí, případně v jižnějších oblastech svazu Erythronio carpinion. Na aluvích řek se nacházejí měkké luhy, zejména s topolem bílým, Populus alba, a tvrdé luhy s Quercus robur, Fraxinus angustifolia a s Ilmis, Ulmus levis a Ulmus minor. No a na slaných půdách se místy zachovaly rozvolněné porosty doubrav s dubem letním, kde v podrostu se vyskytují druhy snášející zasolení, jako je třeba Festuca pseudovina. Současná vegetace Valašské a Velké Uherské nížiny je ale velmi odlišná od vegetace potenciální. V krajině naprosto převažuje orná půda, místy jsou lesní porosty, ale ty jsou většinou sekundární, tvořeny výsadbami akátu, robiny a pseudakácia a dále borovic, Pinus nigra a Pinus silvestris, hybridních topolů, Populus krát canadensis, případně Fraxinus americana. Polopřirozená nebo přirozená vegetace je zachována na některých oblastech s písčinami. Zde se vyvíjejí trávníky svazu Festucion vaginate, z řádu Festucetalia vaginate. Místy je vyvinuta halofilní bylinná vegetace, převážně patřící do třídy Festucoccinelliatea. A místy, zejména tam, kde se krajina trošku vlní a kde se vyskytují svahy, je zastoupena vegetace suchých trávníků třídy Festucobrometea, zejména úzkolistých suchých trávníků svazu Festucion valeziace, anebo širokolistých suchých trávníků svazu Cirziobrachypodion pinnatý. V komplexu s nimi někdy nacházíme nízké stepní suchomilné křoviny s Prunus fruticosa, s mandloní nízkou Prunus tenela, s růží galskou, Rosa gallica a stavolníky, zejména se Spirea media. Tato vegetace patří do svazu Prunion fruticose. No a zastoupeny jsou také vyšší křoviny ze svazu Berberidion vulgaris, kde dominantou je často Prunus spinosa nebo Ligustrum vulgare. Ve Velké Uherské nížině jsou na mnoha místech rozsáhlé písčiny, které vznikly vyfoukáním písku z niv velkých řek v pleistocénu, zejména z aluví Dunaje a Tisy. V oblasti rozvodí mezi Dunajem a Tisou ve středním Maďarsku se nachází Národní park Kiskunšák, ve kterém právě jsou chráněny rozsáhlé
plochy písčin s přirozenou a polopřirozenou vegetací, kde se na rozsáhlých územích na dunách vyskytuje vegetace písečných stepí svazu Festucion vaginatae. V mezidunových sníženinách se zde nachází zvláštní typ křovin nebo nízkých lesíků, takzvané junipero populetum. To jsou křoviny s jalovcem obecným, juniperus communis, a nízké lesíky s populus alba, s topolem bílým, který zde vytváří rozsáhlé klony. Panonské pánvi se vyskytuje několik stepních jezer. Stepní jezera jsou mělká jezera, která jsou bez odtoka a která se na jaře naplní vodou, ale potom v průběhu léta postupně vysýchají. Při vysýchání dochází ke kapilárnímu vzlínání vody a ta sebou vynáší na půdní povrch nebo na povrch obnaženého dna sůl, která zde krystalizuje. Na takových substrátech se potom vyvíjí vegetace jednoletých halofytů, jako je třeba slanorožec Salicornia prostrata. Na slaniskách, kde záplava není tak dlouhá, ale přesto jsou po nějakou dobu na jaře zaplaveny, se vyvíjí mezofilnější slanisková vegetace na solončacích. V podstatě odpovídá svazu Junction Gerardi. Naopak na vyvýšenějších místech se slancovými půdami se vyvíjí slaná step, ve které převažuje pelíněk Artemisia santonicum, Festuca pseudovina, a ve sníženinách se vyskytuje jednoletá rostlina z čeledi amarantáce Camphorosma annua, kafranka roční. Centrální část Panonské pánve je tvořena dvěmi rozsáhlými nížinami. Je to jednak takzvaný Alföld, čili Velká uherská nížina v jihovýchodní části Maďarska, a jednak takzvaný Kis-Alföld, čili Malá uherská nížina, nebo na Slovensku Podunajská nížina na jižním Slovensku a na severozápadě Maďarska. Tyto dvě nížiny jsou rozděleny pásmem nižších pohoří, které dosahují horou Kekeš v pohoří Mátra nadmořské výšky o něco vyšší než 1000 metrů nad mořem. Tento pás hor se označuje jako takzvané maďarské středohoří, které má takzvanou zadunajskou část, v anglické literatuře označené jako Transdanubian Mountains, někdy také jako Bakoň, bakoňské pohoří. No a část, která navazuje na západní Karpaty, a ta se nachází v severním Maďarsku na severovýchod od Budapešti. Zde se nacházejí dvě větší pohoří, Mátra a Bük, potom úplně na východě zemplínské vrchy, které přecházejí do slovenských Slánských vrchů. Západní, čili zadunajská část maďarského středohoří má suší a teplejší klima, protože tato část maďarského středohoří je nižší a je obklopena nížinami. Z hlediska geologického zde převažují dolomity a vápence. Dolomit je uhličitan vápenatého řečnatý, a z hlediska fyzikálního má jiné vlastnosti, jiným způsobem zvětrává. Zatímco vápenec se postupně rozpouští,
tak dolomit se při zvětrávání rozpadá na drobný štěrk a kvůli tomu dolomitová krajina vypadá tak, jak je znázorněno tady na tom horním obrázku. Díky rozpadu svahů na štěrk, jejich zvětrávání, postupně dochází stále k jejich obnažování a lesy nebo křoviny se vyskytují jenom v údolích mezi jednotlivými hřbety, zatímco ty hřbety jsou z velké části holé. Z toho důvodu alespoň nějaká část těchto kopců nebyla pravděpodobně nikdy v průběhu holocénu zalesněna a to umožnilo přežití různých endemických druhů, jako je Sesleria sadlerana, Linum dolomiticum nebo Seseli leucospermum. Kromě výskytu těchto endemitů se v zadunajské části maďarského středohoří více uplatňují různé druhy submediterání a jsou zde zastoupené také druhy dealpínské. Východní část maďarského středohoří, která navazuje na západní Karpaty Slovenska, je tvořena převážně vápenci anebo vulkanickými horninami, zejména andezity. Klima je zde také o něco málo vlhčí a chladnější a proto tyto hory jsou více zalesněny a k zalesnění také přispívá to, že ten substrát je vápenec, který díky rozpouštění tvoří spíš strmé skalní stěny a plošiny a ty plošiny jsou zarostlé prakticky až na okraj skal. Nicméně zde je větší zastoupení kontinentálních druhů než v zadunajské části maďarského středohoří. Na tomto obrázku je ukázka krajiny v zadunajské části maďarského středohoří s dolomitovými obnaženinami svahů a vpravo je endemický druh Seseli leucospermum. Pro zadunajskou část maďarského středohoří je charakteristický výraznější výskyt submediterálních druhů a jedním z nejnápadnějších je růj vlasatá Potinus cogigria, která vytváří křoviny lemující šípákové doubravy na dolomitových svazích těchto kopců. V maďarském středohoří a v navazujícím území jižního Slovenska se na mnoha místech vyskytují vulkanické horniny, zejména andezity. Na jižních svazích andezitových kopců se vyvíjejí specifické typy stepí ze svazu Festucion valeziace, ve kterých dominuje Festuca valeziaca, případně tetraploidní taxon příbuzný kostřavě valiské Festuca pseudodalmatika, čili kostřava padalmacká. Doprovázeny jsou třeba kavily, kavilem bláskovitým z typa kapiláta a řadou stepních druhů. Maďarské středohoří sehrálo centrální roli v teorii tzv. Pramátry, v maďarštině Ösmátra, kterou vypracoval profesor botaniky na Vídeňské univerzitě v druhé polovině 19. století Anton Kerner von Marilaun. V druhé polovině 19. století do vědeckého myšlení postupně začala pronikat myšlenka existence doby ledové a Kerner se zamýšlel nad tím, kde se po době ledové vzala flora stepí, lesostepí a lesů v oblasti karpatské nebo panonské pánve. Jedna možnost je, že tato flóra přežila v chráněných údolích maďarského středohoří, které mohly být relativně teplé a současně udržovaly nějakou vlhkost. Alternativní teorie by byla, že veškerá tato flóra v době ledové vymřela a teprve po skončení doby ledové a po oteplení a zvlhčení klimatu sem imigrovala
ze stepí na východě a jihovýchodě. V současné době se zdá, že spíš je realita bližší té představě smátry, tedy představě refugií v mikroklima nebo mezoklimaticky chráněných oblastech v údolích na okrajích středoevropských pohoří.